Čau, zdravím všechny milovníky spáleného benzínu. Dneska tady máme takový rychlé video. Jakub Frey z Classic Wheels fotí motorku pro Viktora Říhu, bavoráček. Krásnej, matnej, černej, nádherný, ukážu vám ho hnedka. Tahle ta motorka měla premiéru na Allride Show na podzimí loňského roku, ale až teprve tady se dostali k nafocení. Fotograf Jakub Frey vybral si tuhletu hezkou fabriku, kde řežou mramor. Tak se pojďte podívat, je to tady fakt nádherný. Je to pecka, pojďte! Tohle byla taková malá backstage focení, já doufám, že se vám to líbilo. Kdybyste chtěli vidět nějaký produkty, který Viktor vyrábí, bundy, kalhoty, svetry, vesty nebo další motorky, který staví, my to prodáváme v Classic Wheels, ty jeho produkty, tak se podívejte na link pod videem. Nezapomeňte odebírat náš kanál a doufám, že se co nevidět vidíme na silnici. Užijte si začátek sezony. Čau.